Chtěl jsem pracovat v automobilovém prostředí, ale nebyl jsem si jistý, zda nalezu plnohodnotnou práci. Začal jsem pracovat na personalistice. Každý z nás má nějaký handicap, ale ne u každého je na první pohled vidět. Jako语对我来说是一个很大的障碍。我同事和团队都非常的友好，然后我们彼此之间也可以讲英文，所以对我来说是非常棒的。斯柯达非常的国际化。Do České republiky do Škodovky jsem přišel ve stejný čas přes výrobní linku, pak jsem absolvoval tady spoustu pohovorů v Česaně. Plán byl jasný, se musím tady integrovat. Nevzdávejte to, každý by měl dostat šanci. Když se mi stal ten úraz, hodně dlouho jsem byl v nemocnici, byly tam ty špatné myšlenky už. A pak mi nabídla pomoc vlastně chráněnka. Život nekončí tadyhle věkem nebo nějakou špatnou situací. Škodovka mi pomohla, se na mě nevykašlali v tom nejhorším. Moje největší obava po mateřské dovolené byla, jestli dokážu skloubit pracovní a rodinný život. Šéf mi nabídl zkrácenou pracovní dobu v kombinaci s mobilní prací. Díky této kombinaci nemám výčitky ani doma, ani v práci. Obávala jsem se, že nezapadnu, protože jsem mladá a ještě získávám životní zkušenosti. Moje práce mě baví, protože přináší různorodé projekty a díky nim mám možnost seznámit se s různorodými osobnostmi. Všichni jsme jedineční a práce s takovými lidmi mě baví. Měla jsem spoustu obav, samozřejmě. V technickém vývoji je přece jenom pozice ženy trošku složitější. Mám podporu svých vedoucí a to bylo to zásadní, proč jsem vlastně tu roli vedoucího přijala. Ve Škoda Auto máme spoustu skvělých mužských vzorů a určitě potřebujeme i dobré ženské nebo skvělé ženské vzory. A namísto nějaké rivality, pojďme přece maximálně využít našich silných stránek. Pro muže bývá často velmi složité vyjadřovat svoje osobní pocity, strach, obavy, agrese. Mezi rokem 2020 a 2021 jsme navýšili množství konzultací psychologických o 100%. Jsme hrdí na to, že můžeme poskytovat psychologickou pomoc stovkám zaměstnanců Škoda Auto. When I entered Škoda, there was no visible LGBTQ+ community. So to see more representation of that was something that I was very interested in. I think in general it's very important if you want to change something, engage. I think it's important that your talent counts for the company and not the way how you want to live. Jeder von uns hat seine eigene Geschichte und jede dieser Geschichten ist einzigartig. Einzigartig bunt, vielfältig, komplex, lustig, berührend oder überraschend. Diese Vielfältigkeit, die macht uns zu einem starken Team. Wir bei Škoda Auto, wir heißen jeden willkommen, so wie er ist. Jeder kann bei uns so sein, wie er ist. Wir sind authentisch. Mich macht es unglaublich stolz. Und so macht das Arbeiten in dieser bunten, vielfältigen Škoda-Familie Freude. Und Maren, dazu gehören genauso wie unsere eigenen Kolleginnen und Kollegen, auch unsere Partner überall auf dieser Welt. Wir arbeiten mit zigtausenden unserer Partner jeden Tag zusammen und bekommen von ihnen Waren geliefert, kommen von ihnen Dienstleistungen geliefert und Unterstützung für unser Unternehmen. Sie gehören in dieser Art und Weise zu unserer Familie mit ihren unterschiedlichen Herkünften, Kulturen, Religionen und Geschlechtern, woher sie kommen. Und das macht uns mit unseren Partnern noch globaler, noch bunter, noch diverser. Und auch das macht mich gemeinsam mit dir so stolz darauf, auf diese große Familie. Klasse. Carsten? Nochmal.